Tamara dneska nepřišla poklízet, nebo to už je ono? Vykradl nás. Počkej, to chceš říct, že sem někdo jenom tak přišel a normálně nás vykradl? Ne, předtím zavolal, když se mi to hodí a domluvili jsme si termín. Já jsem ho v zámku, zvenku. Klíč, zámku, zvenku. Co je ty? Nic. Přemýšlím, jestli mě tě náhodou na svatbě někdo zákazně nevymění. Počkej, nedotýkej se toho, když přijde policie. Prosím tě, policie přijde, zasměje se a odejde. Nechala s klíčem v zámku. A pojišťovna si to natočí na video a na vánočních večírcích si to bude pouštět jako zlatý hlubem zábavního programu. K tomu jim třinásky naspívají, hej baby, nech příště víc otevřeme.